rozehrál na Juraje Mikuše, ten nahazuje na branku a tady ještě Krieger, který si všiml volného Petra Müllera a skvělou přihrávkou ho vybídl ke skórování do takřka prázdné litvínovské branky. No a Petr Müller si tedy připisuje první branku ve vítkovickém dresu. A 9 minut a 33 vteřin před koncem úvodní 20 minutovky otevírá skóre dnešního utkání. Nutno ale dodat, že skvělý přehled tam ukázal centr Petr Kreider, který si všiml najíždícího Müllera a předložil mu kotouč do skvělé pozice. Znovu reskop zadovka na Müllera. Tady je Petr Kreider, který to dokázal prokličkovat sám a nakonec opět předává kotouč Petrovi Müllerovi a ten druhou brankou v utkání vrací Vítkovicím vedení. Ostravané využívají první přesilovou hru v utkání. No a Petr Müller znovu potvrzuje své střelecké kvality. To je přesně ten důvod, proč si ho vedení klubu pořídilo z Brna. To, že bude dávat důležité branky. Nicméně opět tam fantastickou práci odvedl centr Petr Kreider. Suchý, kdo tam skončil na hokejové pozici a plzeňská střídačka se okamžitě vztekala. Také ona chtěla 2 minuty pro vítkovického hráče, ale hraje se dál. Müller dává gól! Čas 7:48 a Petr Müller se premiéře tip spod extralize dresu Vítkovic na domácím ledě prosazuje také gólově. To je uvítání jako hrom. 2 góly už Petr Müller dal v Litvínově a teď přidává další. Viděli jste ten pozdrav směrem k ostravskému kotli a také mrknutí na střídečku. Hrajeme dál, protože přesilovka Vítkovic ještě bude pokračovat. Rostislav Maroš, Petr Kreider, no a pak tohle rána Petra Müllera. A nakročeno k tomu, že po úvodním víkendu bude bez bodu a navíc teď Petr Müller dává druhý gól v zápase a ještě více přibližuje Vítkovice 3bodovému večeru. Pouze 16 vteřin uběhlo ze třetí třetiny. Petr Müller se objevil za zády plzeňských obránců a teď tentokrát trošku se štěstím propasíroval kotouč přes chrániče svobody. Druhý gól Petra Müllera v tomhle zápase a americký kanonýr si splňuje svou hodně vysoko nastavenou laťku. 2 góly v každém zápase v dresu Vítkovice. 2 góly dal Litvínově, 2 góly i dnes a Vítkovice. Vítěz je to Bukarts, teď to nebylo dobré řešení, ale nakonec Müller. Petr Müller přece jen se dostal do zakončení a po čtvrté udělal radost domácím fanouškům. 5. letošní branka amerického fousáče. Hodně krutý závěr pro Litvínov, nemohl si pomoci, Litvínov nehraje špatně, ale prostě domácím přeje i páni Štěstěna. Výborně to udělal Petr Kreider. Je Reskop. Ještě ve čtvrtou akce nakonec. Právě Petr Müller srovnává zápas. Čas 14:25. Tak americká spolupráce vedla ke vyrovnání. Teďko domácí sehrali opravdu ukázkově. Tady není co řešit. Petr Müller a jeho letošní 6. trefa. Vítkovičtí fanoušci mohou slavit. No a Petr Müller přijímá gratulace ještě jednou. Willy Reskop krásným. Velmi lehce poznáme podle elegantního stylu bruslení i podle jeho bujné hřívy. Petr Müller znovu má hlavu nahoře a jako dravý lev se teď rozhlédl a nakonec právě Petr Müller je autorem 3. vítkovické branky. Čas 48:03. Další exploze pozitivních emocí v Ostrava aréně. Petr Müller a jeho dnešní 2. trefa. Celkově už 7. branka sezóny.
rychle využitá přesilovka. Vítkovice vedou 3-2. Jako hladová šelma se teď Petr Müller prosazuje, ano, tady není co řešit. Lukeš z hola nic neviděl. Nádherná, utažená střela za zápěstí. Tím chyba v komunikaci, zdržení. A co teď? Není to gól. Mohl být definitivně rozhodnuto. Pojistka vítězství, tak to bude Müller. A Kometa je poslední tým, proti kterému se Petr Müller ještě neprosadil. Tohle, tenhle gól, který už nic neřeší. Fanoušci Komety Vítkovicím přát budou, protože ho vstřelil jimi stále milovaný Petr Müller. 4-1. To je gol, který jen podtrhl vítkovické vítězství v tomto utkání, ale ta obrovská diskomunikace, která byla k vidění v té situaci, kdy Marek Šiliak doopravdy 2 minuty před koncem utkání neustále sledoval to, co se děje na střídačce a nikdo vůbec nedával žádné... Müller. Má tam Bukarce, hezká přidávka dozadu, tohle je nádherná souhra dvou Američanů, tak pane jo, tohle byla krásná práce. To se povedlo, Petr Müller a střelec branky Petr Krieger. Vítkovice srovnávají na 1-1 hned poté, co přežili vlastně 2 přesilovky v krátkém časovém sledu. Petr Müller dává gól, nakonec si tedy dojel Prokotouč po přihrávce, kdy předával tedy Petru Kriegerovi, ten ještě stačil vrátit, takže samozřejmě branka dá z dílny Petra Müllera, tady to ostatně uvidíte. Nádherná zadovka a tohle byla krásná přihrávka, kdy vlastně asi všichni hráči v modrých dresech čekali, že tu půjde na Bukarce, který si poodstoupil, byl připravený vystřelit z první. Mikuš, Kalus zaparkovaný na brankovišti a zaparkovaný skvěle, protože přes něj nebylo vidět a Müller krásným způsobem vymetl horní růžek. No tak to bylo hodně rychlé. Za půl minuty dokázali Vítkovice využít přesilovku a Petr Müller dnes se dává druhý gól. Krásná střela, ale zase musím pochválit Marka Kaluse, který stál prostě na brankovišti tak, jak to má být v podobných situacích. Podívejte se, jak tam parkuje, ale dává si pozor na to, aby to postavení bylo v pořádku. No a tady mi přijde, že Kváča neviděl spíš přes bránícího hráče tedy, než přes Kaluse, ale i tak to postavení bylo dobré, protože pořád je to... Takže každá vteřinka mimo nebezpečí je důležitá. Müller dává gól, krásná střela k pravé tyči a Vítkovice srovnávají na 2-2. Tak tohle bylo mazácké zakončení od Petra Müllera, který dává 11. gól a přibližuje se tedy tomu vrcholnému managementu ve střílení branek ve vítkovickém dresu, kde Lakatoš, Bukarc, Krieger a teď tedy s nimi i Müller. Tady se ještě nemůžeme podívat na krásnou přidávku na Müllera. Samozřejmě ve třech lidech se tohle těžko brání. Müller si počkal, Young tam projel těsně předtím, přesně před brankářem Kiviahem. Ale snažil se ve výhledu, případně se snaží uvolnit pro přihrávku, jako teď. Kalus. Müller! 4-2 pro Vítkovice! Petr Müller po parádní Kalusově přihrávce. Čas 51:04. Tak, jak byla výborně sehraná přesilovka Boleslavy pár minut dozadu, to teď předvedli Vítkovice, samozřejmě v jiné situaci. Výborně našli úhly nahrávky tak, aby si dokázali odstoupit. Pozorujme Kaluse, který si odstoupí jako levák, tak, aby měl tu nahrávku čistou. A Petr Müller už ví, že ta situace půjde dolů směrem na Kaluse. To znamená, jeho úkolem je jenom si najít prostor tak, aby levák na praváka to mohl hodit po čistým ledu v té mezeře, která přijde. Tady už Jiří Černoch. Chybná rozehrávka, velká šance, krásná kombinace a... Teď Petr Krieger připravil gól jako na zlatém podnose pro Petra Müllera. Vítkovice vedou v čase 14:19. 0-1. Krieger už to vypadal, že bude střílet, ale pak našel úplně volného Petra Müllera. Proto nebyl problém střelit svůj 13. gól v téhle sezóně. Tady Vladislav Habal nemohl vůbec nic dělat.
hodně špatná rozehrávka, která přišla od Tomáše Bartejse a podívejte se, jak Krieger vyšachoval celou obranu i s brankářem Vladislavem Habalem. A Peter Krieger, ale proti sobě má Michala Houtka a ten ho odtlačil na mantinely. Ještě Peter Müller, Peter Müller vypálil a prostřelil mezi betony Dominika Pavláta. Tak Plzeň se tlačila do zakončení, ale gol nedala. Naopak jeden rychlý vítkovický výpad, který zakončil osvědčený střelec Peter Müller. Trefil se mezi nohy Dominika Pavláta, dává svůj 14. gol v sezóně. Tady bylo důležité, že Krieger, přestože ho Houdek tlačil na mantinel, ještě stihl ten kotouč odehrát a Peter Müller to vzal na sebe. A domácí. Němeček teď zase směrem ke Steskově brance, ale Kousal nechává kotouč za sebou. Robert Bukarc, Müller volí před brankou a je to 1-1. Peter Müller po velké spartianské chybě srovnává. Není to nejproduktivnější vítkovický hráč v téhle sezóně vzhledem ke zranění, ale má nejlepší průměr bodu na utkání. Ještě předtím tahle příležitost Němečka, který byl v předbrankovém prostoru, pak se poctivě vrátil, ale vznikla chyba ve středním pásmu. Bukarc a Müller. Vítě pouští na let Lindberga s Kalusem, vystřídal také Mikuš s Gormanem, teď už tam je celá ta vítkovická letka. Peter Müller bude pávět z dálky a dává gol. Vítkovice jdou po druhém zápase do vedení. Raduje se Peter Müller. Ale otázkou je, jestli ten kotouč ještě netečoval, to by byl Lindberg. Čas 37.51. A vypadá to, že Peter Müller si tenhle gól nenechá vzít. Bukarc mu nabil, Müller pálil s první. A přestože tam stáli dva výkonnější hráči v cestě. Vlakatoš na střelu z první, z jednoho kruhu a Müller ze druhého. I když teď by to spíš potřeboval mít obačně, ale Müller dává gól. Po 23 sekundách Peter Müller využívá dvojnásobnou přesilovou hru. Peter Müller bodoval v každém z předchozích 9 utkání, celkem nasbíral 10 bodů a dnes pokračuje jeho 10. zápas v řadě, v kterém boduje. A je to první gól zápasu. Z opačné strany, než býváme u praváka zvyklí, Lakatoš s Müllerem asi potřebovali ještě chvilku na to, aby si případně vyměnili role a nachystali si svou pozici na ránu z první. Ale Müller na nic nečekal a překvapil všechny, včetně Romana Vila, který měl zakrytý výhled. Tady bude vidět, jak si hledá kotouč. Bukarc. Jeho nahození a je to další gól. Byl tam před Lukášem Teč. Raduje se zatím Peter Müller, tak zřejmě on bude označen za střelce téhle branky. Čas 43:10. Ostrava Arena znovu na nohou, euforie a Peter Müller, pravděpodobně skutečně on tečoval kotouč. Byla by to pro něj 18. branka sezony. Bukarcovo nahození a... ale u různých hráčů. Müllerová střela! 3-1 pro Vítkovice, Peter Müller! Čas 43:43. Americký kanonýr se prosazuje poprvé v play-off proti Kometě. Peter Müllerovi fakt stačí málo na to, aby dal gól. Ono se dá říct, že tu situaci extrémně nijak netrefil ve smyslu, že by vymetl výko, ale on prostě ten gól umírá. Výborně zachycený kotouč na červené čáře z pozice Vítkovic, otočená hra do dobrého najetí všech tří vítkovických hráčů. A Peter Müller prostě tohleto střelci mají, to pověstný štěstí, umění trefit ten prostor, aby ten kotouč dokázal propadnout. A
Výborně si jako pravák tu okryku nachystal tím, že má čepel směrem do prostředka, tak si odpustil od protihrá. Friedrich. Ale Petr Friedrich. A gol! Čas 46-21, Petr Müller. Posledním střelcem Vítkovic této aréně a teď na to navazuje. Ruší bezbrankové skóre. Parádní nahrávka, ale od Friedricha. Ten proběhl po mantinelu, svedl souboj s brněnským bránícím hráčem, nenechal se odstavit a potom backendem nahrál v podstatě Müllerovi přesně na hokejku a ten už je. Neříkám, že je to lehké, je to samozřejmě velmi těžké, ale zvládl to z Grácí tak, jak je zvyklý. Najel si přesně do prostoru před Furchovou branku a trefil mezi nohy. Müllerův 14. gol v 28. utkání v extraligovém playoff. Müller. Karc znovu v akci na početní výhodu. Přebran Kouzurka a Petr Müller, bývalá hvězda Komety, ukončuje tuhle sérii. První využitá přesilovka Vítkovic v celém čtvrtfinále a po 12 letech tenhle klub postupuje mezi nejlepší čtveřici do semifinále. No moc se s tím nemazal, vyměnil si to s Beckem a potom cíleně jenom tak nahodil před bránou, tuším to bylo opět Kalus, který tam velmi dobře clonil. Tam těžko něco vyčítat brankáři, opravdu nic neviděl a ta střela zaplula v pravé tyčce. Jak je důležité mít Petra Müllera, to dobře věděli v minulosti v Brně a teď to vědí také ve Vítkovicích. Ještě rozhodl čtvrtfinále číslo 5 i 6. Tady vidíme výměna Fuku a Furch čeká, ale jestli ho to trefí, netrefí a tady vidíme, že prostě mu to proletilo mezi příložník a tělo beton. Ne, byl to o tyčky, neproletělo.